Často je dlouhý. Stenberg.
Troubelice, Střep. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Mradlo. Zastávka na znamení. Příští stanice Nový Malín. Zastávka na znamení. Pro výstup. Příští stanice Nový Malín. Zastavíme.
stanice Rudolf Lázně zastavíme. Bartoňov.
Pozor, vlak při nižší nástupišti číslo 3 na koleji číslo 5. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Vlak přijíždí k nástupišti číslo 3 na koleji číslo 5. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti.